Zajištění průjezdnosti, likvidace sněhu a náledí. To je každoroční úkol technických služeb. V Kralupech nad Vltavou provádí zimní údržbu na 70 kilometrech městských vozovek a chodníků. Způsob likvidace spadu sněhu je vlastně mechanický, kdy máme v našem vozovém parku vyčleněno 6 vozů za tímto účelem. Největší a nejsilnější je tady za náma Mercedes Unimo, který se používá na hlavní komunikace. Na očistu chodníku se používají už standardně tradičně naše vozy Multicar a Holder, který se používá na tyhle chodníky. Používáme standardně posypovou sůl, když samozřejmě je námraza, tak se kombinuje, tato sůl se míchá s pískem. Za tímto účelem máme v technických službách připraveno 150 tun toho posypového materiálu. Způsob odklízení sněhu definuje strategický plán. Ten dělí místní komunikaci do 3 kategorií. Na vozovkách spadajících do první kategorie musí technické služby města provést údržbu do 4 hodin od spadu sněhu. Patří mezi ně třeba ulice Masarykova, Třebíckého, Čechova nebo ulice Jana Palacha. Ze silnic spadajících do 2. kategorie musí sníh zmizet nejpozději do 12 hodin. Ze zbylých pak nejpozději do 2 dnů. Celkově se jedná o 40 ulic. Úklid provádí 2 pohotovostní čety. Samozřejmě se začíná, je to trasa MHD, jsou to záchranné složky, které jsou jako první. Jsou to kopcovitý komunikace. Samozřejmě na území města se nacházejí i komunikace, které nejsou v údržbě a ve správě města. Jsou to převážně ty průtahy, jako asi všichni víme, Přemyslova ulice, Hybešova, Minická, například generála Klapálka. Tak jako jim do naší správy nepatří třeba sjezd do země, kdy, ale samozřejmě, protože než se tam dostane třeba krajská správa, tak my na třeba telefonický kontakt nebo zavolání tam vyjedeme, aby jsme uvolnili a odstranili tu závadu ve sjízdnosti, tak aby, i když to není v naší správě, tak se zasahujeme tam, kde je potřeba. Technické služby mají sněhovou pohotovost od začátku listopadu až do konce března. V případě náhlé závady na komunikacích je pohotovostní četa schopna dorazit na místo do 20 minut. Ten stroj tam třeba vyjede přednostně, když je to něco závažného, že opravdu jsou místa, kde se i nárazově tvoří ledovka, nemusí to být po celém městě. Že samozřejmě ten stroj nemůže být ten moment na všech místech, že ho najednou, protože opravdu, jestliže volá nespokojený občan, proč tam ještě nebyli, tak je na trase prostě ten stroj a nemůže být za 30 minut po spadu třeba na druhé straně Lobečku.